Tady Mark Fox ze Amazing Prophecies na YouTube kanále. Hodiny ubíhají, Izrael a Spojené státy se zbytkem světa jsou z jejich nejistotou z budoucnosti zaneprázdnění bojem proti koronaviru. Mezitím čas plyne k 14. květnu, Dní nezávislosti, kdy Izrael bude slavit 72. výročí založení samostatného státu od roku 1948. Tento rok je však úplně jiný vzhledem k historické globální pandemické katastrofě, která ovlivnila nejen společnost, politiky a ekonomiku po celém světě, včetně Izraele, ale také kazatele, náboženské vůdce a studenty proroctví, kteří odhalují předpovědi o budoucím Izraeli. Spoustu lidí ve světě zůstalo doma a hledají na internetu, na Facebooku, na YouTube odpovědi v biblických proroctvích. Zde však se skrývá skutečné nebezpečí, které může v této kritické době rozvinout mnoho falešných proroctví, falešných učení, falešných konspiračních teorií, které si podmaňují bezbranné masy lidí. V tomto videu vám chceme dát vědět, co Bible skutečně říká o Izraeli, o Antikristu a o třetím chrámu. Už není čas být nevšímavý k biblickým proroctvím. Nepromeškejte žádné z těchto videí, protože se můžete dozvědět pravdu o biblických předpovědích. Sledujte silné varování obsažené v nich. Nemůžeme si dovolit nechat se odvést od dramatických biblických proroctví těchto posledních dnů. Zůstaňte na příjmu. Něco velmi zvláštního se stalo 14. května 1948, kdy se Izrael stal novým státem. Můžete si být jistí, že prezident Trump to připomene. Také miliony Židů a křesťanů z celého světa si připomenou tento velký den. Většina z evangelikánských církví věří, že tato historická událost z roku 1948 spouští události posledních dnů země, což povede k návratu Ježíše Krista. Je nutné si zodpovědět tři otázky, abychom pochopili, co se skutečně děje v pozadí této události. Za prvé, píše se v Biblii, že bude vybudován třetí chrám před příchodem Ježíše Krista. Za druhé, učí Bible o falešném židovském mesiáši jako o antikristu, který se postaví ve vybudovaném chrámu. Za třetí, kdo je skutečný Izrael dnes? V co většina evangelikánských křesťanů věří o posledních událostech na zemi? Mají velké nedostatky nebo falešné učení, nebo oslnivý falešný výklad ohledně biblických proroctví doby konce, které ve skutečnosti skončí podpořením biblického antikrista. To je to, co se přesně děje v křesťanských církvích dnes. Nechte mě to prosím vysvětlit. Velké procento křesťanů věří, že zřízení Izraele jako nezávislého státu, jenž se žene do posledních událostí, pomůže vyústit v druhý příchod Ježíše Krista. Také věří, že jen pár let předtím bude židovský chrám znovu vystaven. To by byl třetí chrám a pak povstane antikrist v Jeruzalémě. Proto mnoho křesťanů a židů se společně modlí a pracují na projektu tohoto třetího chrámu. Věří, že to bude jedno z nejjasnějších a nejpřesvědčivějších znamení druhého příchodu Ježíše Krista. Zastavme se však na moment. Něco je zde špatně. Pokud toto všechno je pravda, tak antikrist je stále budoucnost a protestantští reformátoři, kteří věřili, že je to moc římsko-papežská a že papež byl antikrist, se ošklivě mýlí. Nebo je to tak, že reformátoři a jejich výklad byl založen na biblických proroctvích, které ukazovaly na antikrista? Pevně věřím, že měli absolutní pravdu. Římsko-papežská moc je skorumpovaný antikrist, který je obrazem v písmu. Ve skutečnosti velká část biblických proroctví obsahuje šokující pravdu o antikristu. Není žádných pochyb, že předmět antikrist není bezvýznamné proroctví. Ježíš varoval, že přijdou rozsáhlé podvody, které by svedly i vyvolené v posledních dnech. Protestantští reformátoři měli odvahu hlásat světu, že římské papežství je antikrist a biblické proroctví to předpovídá v proroctvích v Danieli a ve Zjevení, v 2. listu Tesalonickým 2. kapitole. Nyní však tato učení reformátorů jsou odložena stranou a lidem je řečeno, že antikrist přijde až v budoucnu a teprve se objeví. Aniž by věděli, že i právě teď se na zemi rozmáhá se zvýšenou globální mocí. Upřímní muži a ženy jsou uvedeni v omyl a ignorují to, že Satan ve skutečnosti pracuje už dnes v křesťanském světě.
Místo toho se zaměřují na budoucnost, o které Bible vůbec nic neříká. Apoštol Pavel předpověděl, že syn hříchu zasedne v chrámu v 2. listu Tesalonickým, 2. kapitola 3 až 4, který zasedne v chrámu, představuje sám sebe jako Boha, muže hříchu sedícího v chrámu. V 2. listu Tesalonickým, 2. kapitole 3. až 4. verš. O jakém chrámu se zde však mluví? Nejprve musíme identifikovat, kdo je antikrist. Kdo je muž hříchu? Pokud by to měl být římsko-papežský systém nebo moc, jste připraveni si zodpovědět tuto otázku? Pavel poukazoval na křesťanskou církev jako tělo Kristovo. Vy jste tělo Kristovo a každý z vás je jedním z jeho údů. 1. Korinským 12.27. Pavel říká, ti, kteří následují Ježíše, jsou svatým chrámem. Nejste již tedy cizinci a přistěhovalci, máte právo Božího lidu a patříte k Boží rodině. Jste stavbou, jejímž základem jsou apoštolové a proroci a uhelným kámenem sám Kristus Ježíš. V něm je celá stavba pevně spojena a roste v chrám, posvěcený v Pánu, v něm jste i vy společně budováni v duchovní příbytek Boží. Efeským 2. kapitola 19 až 22. On také nazývá fyzické tělo chrámem Ducha Božího. V 1. listu Korinským 3. kapitole 16. až 17. verš a 6. kapitole 19. až 20. verš. Chrám je křesťanská církev složená z obrácených křesťanů a židů. Římská církev s její posloupností papežů v skutku sedí uprostřed křesťanského chrámu neboli církve. Jedná rouhavě, pozemský, kněžský křest pokropením, je přesvědčena o neomylnosti papeže a mnoho dalších. Takže když evangelikánské církve kážou a učí, že římskokatolické papežství není antikrist, tak jej ve skutečnosti podporují. Kořenem slova protestantismus je slovo protest. Je čas se postavit a mluvit směle pravdu, pokračovat a být tak součástí opravdových protestantských reformátorů. Přátelé, svět se připravuje přijmout velký klam satana v těchto posledních dnech. Nenechte se zmást. Nesoustřeďte se na budoucího antikrista, na falešné výklady biblických proroctví, ale na skutečného antikrista, římsko-papežskou moc. Dobrou zprávou je, že jestli budeš hledat Ježíše upřímným srdcem a s upřímnou myslí a studovat jeho slovo, tak můžeš obdržet slib. Poznáte pravdu a pravda vás učiní svobodnými. Jan 8.32. Jedna věc je však jistá. Není žádné biblické proroctví nebo slib, že by pozemský chrám v Jeruzalémě měl být znovu vybudován. Nikde v písmu takové proroctví nenajdeme. I když třetí chrám už byl vybudován v Jeruzalémě Palestinci, není v tom žádné prorocké znamení. Snad jen to, že je to do očí bijící a falešné znamení. Všechny takové budovy a jejich obřady se stanou jen dalším nástrojem pro otce lži, aby odvrátil pozornost od chrámu v nebi, kde Ježíš je naším veleknězem, a odvrátil tak pozornost křesťanů. Kdo patří k duchovnímu Izraeli? Pokud křesťané patří k duchovnímu Izraeli, on je jako oběť. Pokud by oběti starého zákona měly pokračovat ve třetím chrámu, bylo by to popření skutečné oběti Pána Ježíše Krista za hříchy světa. Velmi pravděpodobně by toto mohlo být příčinou daleko větších pohrom, které by mohly dopadnout na židovský národ. Možná přemýšlíte, ale počkej, Marku, co za slíbení ve starém zákoně, kde se píše o tom, že Židé se vrátí do svých domovů a postaví třetí chrám? Všechna tato zaslíbení jsou podmíněna poslušnosti v Deuteronomium 28. kapitolu a Levitikus 26. kapitolu. Můžeme zde číst dlouhý list zaslíbení, které se vztahovaly na Izrael, pokud budou poslušní, a dlouhý list kletby, když nebudou poslušní. Velmi rychlým pohledem v Bibli objevíte smutnou pravdu, že Izrael neustále odmítal proroky, kamenoval ty, kteří byli posláni, aby jim pomohli, aby litovali svých hříchů. Potom také ukřižovali Ježíše a kategoricky odmítli evangelium hlásané apoštoly. Nechte mě, abych vám řekl toto. Bůh si uchovává zvláštní lásku pro židovský lid a stále hledá, jak je zachránit skrze skutečného mesiáše Ježíše Krista. Jako jeho křesťané bychom se měli modlit za lásku k Židům. Navíc Ježíš byl Židem a učedníci také.
Každý se může rozhodnout pro Ježíše. Jestli jej přijmeš, budeš zachráněn, ale ne jako národ, ale jako jednotlivec. V Novém zákoně můžeme vidět, že zaslíbení, které byly pro doslovný Izrael, se budou vztahovat na duchovní Izrael věřících v Ježíše. Musíme se podívat nahoru do nebeského chrámu. Bible je velmi jasná v tom, že chrámem Boha je místo, kde Ježíš dělá přímluvnou službu pro svůj lid. Naše pozornost jako křesťanů je na nebe, ne na zem. V knize Židům v Novém zákoně se píše o tomto nebeském chrámu v 8. kapitole verši 1. a 2. Tento chrám je popsán jako místo, kde Ježíš vystupuje jako náš přímluvce před svým otcem. Apoštol Pavel zapsal tyto verše. Z toho, co bylo řečeno, plyne. Máme velekněze, který usedl po pravici Božího trůnu v nebesích jako služebník pravé svatyně a stánku, který zřídil sám Hospodin a nikoli člověk. Židům 8, 1 až 2. Soustřeďme se tedy na nebeský chrám, ne na znovu postavený chrám v Jeruzalémě. Nenechte si ujít klíčovou otázku, kdo je skutečný Izrael? Nebo Boží skutečný lid dnes? Je zde duchovní Izrael složený z obracených Židů a ostatních. Proto vám pravím, že vám Boží království bude odňato a bude dáno národu, který ponese jeho ovoce. Matouš 21:43. Ježíš jasně hovořil, že přijde prorocká změna a že Jeruzalém bude naprosto zničen v roce 70 římskou armádou, protože odmítl evangelium Ježíše Krista. Tady je pozitivní důkaz. Naše zaměření by mělo být na nebeský chrám. Vy však jste rod vyvolený, královské kněžstvo, národ svatý, lid náležící Bohu, abyste hlásali mocné skutky toho, kdo vás povolal ze tmy do svého podivuhodného světla. Kdysi jste vůbec nebyli lid, nyní však jste lid Boží, pro vás nebylo slitování, ale nyní jste došli slitování. 1. Petrův, 2. kapitola 9 až 10. Vy všichni jste jedno v Kristu, jste-li Kristovi, jste potomstvo Abrahamovo a dědicové toho, co Bůh zaslíbil. Galackým 3:29. Pravý Žid není ten, kdo je jim navenek, a pravá obřízka není ta, která je zjevná na těle. Pravý Žid je ten, kdo je jim uvnitř s obřízkou srdce, která je působena duchem, nikoli literou zákona. Ten dojde chvály ne od lidí, nýbrž od Boha. Římanům 2. kapitola 28 až 29. V Novém zákoně se velmi jasně říká, opravdový Izrael dnes nejsou etničtí Židé, ale obracení Židé a pohané a není mezi nimi žádný rozdíl, protože všichni jsou obráceni a jsou naroubováni na jedinou vinnou révu. Bůh dělá a bude dělat velké věci pro jeho skutečný duchovní Izrael v posledním čase. Podle zjevení 19. kapitoly 7. až 9. verš, my jako věřící v Ježíše Krista jsme jako nevěsta, která se připravuje, až Ježíš přijde, aby nás vzal domů do nebe ke svatební hostině Beránka. Pokud chceš lépe porozumět těmto důležitým bodům, na které se zaměřujeme v tomto videu, chci vás povzbudit, abyste se podívali na tituly Antikrist. Věřím, že to zvládnete a také vás chci pozvat, abyste se přihlásili a obdrželi tak studium Bible. Na toto téma vás chci pozvat, abyste řekli Ježíši vaše touhy a rozhodli se ho následovat celým srdcem, abyste důvěřovali jeho zachraňující moci od hříchu a spoléhali se na jeho sílu a vítězství v našem životě nad veškerým hříchem a měli víru v jeho zaslíbení a aby mohl přijít pro tebe i pro mě, když přijde v jeho slávě. To si zapamatujte. Já, Mark Fox, se s vámi loučím a chci vám říct, že Ježíš vás miluje.